Lepší je vínečko nežli voda, vínečko bílé si od mé milé víno ženy zpěv, písniček nebo pořekadel, kde je v hlavní roli víno, by se dalo najít nespočet. A by taky ne, víno je od nepaměti považováno za kulturní nápoj a kde je víno, tam jsou i dobří lidé a dobrá nálada. A přesně tak tomu bylo i o poslední červencové sobotě v Šardicích na Kyjovsku. Na programu tam totiž byla tradiční a oblíbená akce Šardické sklepy do kořán. Ponese nás, ponese. Ponese, bude s náma zvát. Šardické sklepy do kořán je akce, kterou pořádá Mendlův vinařský spolek Šardice a má milovníkům vína nabídnout to nejlepší, co místní vinaři ve svých vinných sklípcích mají. Letošní ročník je již 8. od Šardických sklepů do kořán. Pořádá ho náš Mendlův vinařský spolek, který navazuje na tradice vinařství. Máme jakousi bohatou historii a naší snahou je obnovit všechny tradice spojené s vínem, s vinařství, takže za další měsíc pořádáme třeba zarážání hory. Takže naší činnost není jenom světová a bych řekl, jméno Mendela jsme využili právě proto, protože v Šardicích působil. Tady, když se podíváme, tak vinařství sahá dlouho jako do nepaměti. Už nějak si ti augustiniáni s tady vozili víno do Brna a bylo to vyhlášené jako jedna z nejlepších oblastí. V dnešní době je v kurzu takzvaná vinařská turistika a Šardice v tomto směru rozhodně nejsou výjimkou. Kromě místních a milovníků vína z blízkého okolí se tak na letošní ročník Šardických sklepů do kořán tradičně sjel i početný zástup návštěvníků téměř ze všech koutů naší republiky. Tady mají výborný všichni víno a nejsem tady poprvé, jsem tady asi po druhý nebo po třetí v Šardicích, ale jinak my objíždíme docela jakože i Mutěnice, Hovorany loni byly a tak. No a vždycky se to dovíme od známých, tady od Luboše známýho tady, co má baráček za náma. No je to tady skvělý, prostě výborný, vínečko výborný, všude mají výborný, takže máme rádi odrůdy různý, takže bezva. Já mám ráda bílé, polosuché a nejvíc mi chutná Chardonnay nebo Rolanda šedá. My jsme přijeli z Prahy. No, my jsme přímo Pražáci. Mám rulandský šedý a ještě jsem ho neochutnal. Jo, dobrý. Tady jsme poprvé teda, my jsme byli minulý rok jinde, tak jsme to zkusili tady a začím to je dobrý. Moravský vína, to máme rádi. Takhle to střídáme, jakoby, proto jezdíme tady po těch sklepích a takhle bych to řekl asi. Jižní Morava jako meka tuzemského vinařství je ve srovnání se světovými vinařskými oblastmi pověstnou kapkou v moři. Přesto místní vinaři produkují znamenitá vína a díky různorodosti půdy, ve které jihomoravské vinice rostou, jsou vína z jednotlivých částí regionu chuťově specifická. Jaké chutě jsou tedy typické pro taze Šardic? Já si myslím, že největší předností jsou veliká jejich rozmanitost. My se nacházíme na rozhraní jaksi Modrých hor a částečně v podstatě na slovácké oblasti, na Kyjovsko, takže musím říct, a nechci, aby to vypadalo neskromně, ale v podstatě daří se tu jak Gríňákům, tak Burgundám, tak v podstatě Modrudám. Takže já si myslím, že největší předností je právě ta rozmanitost a ta, že ta rozmanitost půdy způsobuje to, že jsou vynikající všechny vína. Letošní Šardické sklepy do kořán nabídly ochutnávku vín v téměř 20 vinných sklípků. A jaká vína návštěvníkům nejvíc šmakovala? Ve vodí sladká vína, polosladká vína, polosuchá a ty suchá opravdu mají jenom malé zastoupení. Odrůd tu máme 14 dneska, je tu Sauvignon, je tu Rulanda bílá, je tu Claret udělaný, ten je zajímavý. Fratava, Amerlot, Domfelder, jo, ty tak nejvíc, co jdu na odbyt a nebo na ochutnávku. Zúčastňujem se teda jako každým rokem. Co mě na tým tak, že dojdou lidi a vracejí se zpátky, dojdou, někteří jsou tu popátý, někteří jsou tu poprvé, ale když dojdu letos, tak dojdu na rok určitě zas. K vínu patří pohoštění, jako tak, že podáváme oškvarkovou pomazánku, jde celkem na odbyt a ještě jednu sírová pomazánka, takže chutná.
A ten, kdo zrovna neměl chuť prokládat víno domácí škvarkovou pomazánkou, tak si mohl dopřát jinou, neméně dobrou krajovou specialitu. Bramborové placky. U nás se tomu říká magaše. To je mávedoucí. Brambory, hladká mouka a nedávají se vajíčka, protože by byly tvrdý. A sůl trošičku. A na plotně. Vyváláte a na plotně se to peče. Omastí, natrnkuje. A brambory dopředu den uvařené. Ano. A je to. To bylo jídlo chudý. Jako na přilepšenou. Jindy. Letošní ročník šardických sklepů do Kořán byl plný pohody a dobré nálady, přesně tak, jak se to k lahodnému vínu sluší a patří. Vinaři z Mendlova vinařského spolku Šardice přesto nechtějí ani do budoucna usnout na pomyslných vavřínech a návštěvníkům příštích ročníků chtějí nabídnout ty nejlepší vinařské zážitky. Tak samozřejmě ty první ročníky se potýkaly se svými klasickými dětskými chorobami a nemocemi, ale na druhou stranu jsme to vychytali a držíme si statut jakési menší akce v řádu celce a 500 návštěvníků, co řekněme cca 20 sklepům umožňuje to, že netvoří fronty. Samozřejmě jsme už dneska vyřešili mobilní WC, stánky s občerstvením, jídlo ve sklepích, jo, a servis a hlavně chlazení vín, což jsme v tom prvním ročníku třeba podcenili, zvláště když potom přišlo horké léto. Takže dneska se snažíme tak, aby ty vína byly ve sklepích připravená nejenom od adustáží, ale v podstatě i s chlazením, aby v podstatě poskytli co nejlepší zážitek našim návštěvníkům.